Je 28. dubna, sobota. Krásný počasí vyšlo. Malý moment, hned to bude. Když se nám vybila ta baterka na vodě, tak ten komentář řeknu aspoň takhle dodatečně. Stejně jsem to chtěl nějak ještě okomentovat. Na odemykání bylo lidí dost, ačkoliv mi přijde, že loni jich bylo ještě asi víc. Ta louka byla plná vodáků. To, co se mi letos nepovedlo, bylo tak nějak dobrým způsobem zachytit průběh odemykání samotného. Hodně v tom sehrála svou roli i ta reprodukovaná hudba tam na louce. Nebylo v podstatě nic moc slyšet z toho, co bylo řečeno při samotném odemykání u vody. Hned po odemčení už se vodáci vydali na řeku. Já jsem svůj vypůjčený paddleboard na vodu nasadil až pod jezem. Ostatně v Římově to ani jindy jinak nedělám. A jak už to tak bývá, ty první vteřiny a metry jsou kritický. Stejně tak tomu bylo i tady a udělal jsem se málem už u břehu. Naštěstí se to povedlo ustát a pod mostem jsem projel. Ten první úsek je hodně živej, ta voda hezky teče, šplouchá a tak. No a pak už to bylo všechno dobrý. Já jsem se na odemykání vydal s přáteli. Po celou cestu jsem plul s kamarádkou Simčou. A potkali jsme se tam i s partou kamarádů ze Suchdova nad Lužnicí na pedalboardech. Takže jsme část trasy pluli taky spolu. Tady si všimněte, že na záběrech, kdy jsme ještě nad jezem a přistávám u břehu, svítí sluníčko. To je ta objednaná přeháňka. A v zápětí na to, když odrážíme pod jezem na řeku, tak už začíná pršet. A pršelo docela hustě a docela pěknou chvilku. Ono to tak nějak nevadilo. Ale protože jsme měli s sebou i děti, tak se přistálo na chvíli u břehu a schovali jsme se pod stromama. Tak jak se mi zdálo, že těch vodáků celkově je letos míň na té louce na začátku, tak zase na vodě mi přišlo, že jsme jeli poměrně dost pohromadě. A když potom se ta řeka zúží nebo tam přijde nějaké místo, kde je potřeba manévrovat, tak ono to pak není úplně jednoduchý. Tady zrovna pod Hamerským jezem je taková peřej, u který jsem si nebyl moc jistý, jak to já na pedalboardu a ve stoje uřídím a sjedu. A víc se tady plavidel, až to není pěkný. Tak jsem se lehce přibrzdil, abych měl prostor na to, až pojedu já. Já jsem s pedalboardem jezy nejezdil. Jedinou výjimkou byl jez v Doudlebech, kde jsme si i jako loni zastavili na ostrůvku, sundali bagáž a jen tak nalehko jsme si na chvíli zablbli na jezu. Takovýhle jsem si ještě nestěl. A dobrý, zatím. Ty první metry na pedalboardu, vždycky když na něj nasedám, teda hlavně poprvé toho dne, tak jsou kritický. Skoro vždycky mi hrozí, že se tam cvaknu
hned u břehu, ale zatím i tentokrát se mi to povedlo ustát. A když už potom jsem se vydal na proud, tak už se povedlo tu jistotu nabrat a cestou nebyly žádný vážnější problémy. Dokonce jsem se mohl pouštět i pro tu radost více na ty peřeje, i když tady žádná úplně divoká voda cestou není, tak místama se to tak zčeří a nějaký ty vlnky tam jsou. Takže je to radost, když to teče, když je to takový živější a pestřejší. Ta jízda na pedalboardu má řadu výhod. Tím, že jedu ve stoje, tak mám mnohem lepší přehled o vodě, která je přede mnou. Vidím dál ze stoje. Krásně můžu číst vodu, vidím mělčiny, kameny, větve. Ta plochá paluba toho pedalboardu nehrozí nějakým nabráním vody ve chvíli, kdy vám tam šplouchne vlna, tak to zase steče. Je to lehký na přenášení, všechny překážky, které nebudete sjíždět, tak pohodlně přenesete ten pedalboard, vezmete do ruky a přejdete s ním, klidně i pár set metrů a je to všechno v jednom člověku zvládnutelný. No a potom, jak jsem si třeba vyzkoušel i v létě na Vltavě, je velice pohodlný si na něj i lehnout, když máte místo, které vám to umožní na té řece, tak se prostě natáhnete, to v kánoji neuděláte. A tak si mě ten pedalboard získal a rád na něm jezdím a cestuju. Je skvělý mít někoho se zkušenostmi, kdo vám je předá. Já jsem se takhle k tomu pedalboardu dostal přes Honzu Mlnaříka ze Suchdola, který má půjčovnu Vidra na Lužnici a vracím se k němu rád, protože je to dobrý kamarád i vodák. Neslyším nic! Plav je takový klíčový místo, leží asi na 10. kilometru trasy z celkových 18, takže tak nějak nedaleko za polovinou a řada vodáků tady tu jízdu končí. My jsme byli připraveni a měli jsme naplánováno, že pojedeme až do Budějovic. Ona ta spodní část je taky moc krásná, tam se ta řeka stane opravdu takovou lužní řekou. Já osobně tu její část mám rád, i když jsem říkal, že mám rád tu tekoucí vodu, tak ona tady teče taky pořád. Už není tolik spěněných míst, ale za to jsou tam ty vrbičky, poměrně mírumilovně plynoucí tok mezi nima a má to pro mě takovou opravdu přitažlivou poetiku, mám ty místa rád. Snažil jsem se do záběru dostat i ostatní vodáky, který jsme míjeli, tak aby ten medailon tady toho splouvání byl zajímavý i pro ostatní, protože chápu, že záběr na to, jak já jedu na pedalboardu, může zajímat tak nejvíc mě, ale věřím, že to může být užitečný i pro ostatní pedalboardisty, zájemce o ježdění tímto stylem, pro začátečníky, kteří podobně jako já hledali nějaké informace a hledali způsoby, jak třeba začít. Tak vám bych chtěl vzkázat, nebojte se toho. Hodí se vám zkušenosti z vody, pokud je máte z dřívějška, z dřívějších vodáckých výprav. Hodí se vám rozumět řece, umět číst vodu, hlavně nepřeceňovat své síly v žádném ohledu a být předvídavý a opatrný. To se hodí na vodě vždycky, ať už jedete na pedalboardu nebo na raftu. Ale pokud jde o to zvládnout ten pedalboard, tak možná to chvíli bude potřebovat na cvičení, ale ono se vám to vyplatí a během jedné sezóny budete jezdit s radostí, nebo vlastně už od začátku budete jezdit s radostí a chce to přidávat si postupně. Tímhle se loučím, děkuji za zhlédnutí tohohle videa. Potěší mě, když se podíváte i na nějaký další video, ať už z vody nebo na jiný témata, který já mám. Dělám to ostatně, protože mě baví, když se to někomu líbí. Přeju vám dobrou vodáckou sezónu a ahoj!